Viktor Farkas, průvodce nevysvětlitelnými jevy. Třináctá část. Informační pole. Existuje moc, která vše v univerzu prostupuje a řídí. Kré do řádu jedy z cyklu Star Wars. Po dlouhých staletích domněnek a krkolomných vystoupení, vystoupil v roce 1970 na scénu britský biochemik, biolog a rostlinný fyziolog dr. Rupert Shardrake, narozený v roce 1942, kromě jiného člen Royal Society. Při intenzivním zkoumání tvorby tvarů narazil na rozumné celostní vysvětlení, které zbavuje vytváření forem závoje záhadnosti a vysvětluje neméně záhadné vzájemné působení mezi člověkem a zvířetem. Pokud chceme na takové dělení přistoupit, ačkoliv ve skutečnosti jsme pouze vyvinutými a poměrně degenerovanými savci. Jeho teorie zní v zjednodušeném podání takto. Silové pole řídí všechny procesy v kosmu, a zároveň představuje univerzální paměť. Tento koncept logicky a uceleně vysvětluje zdánlivě rozdílné úkazy. Je obsažen v domněnce o řídících morfogenetických polích. Jejichž funkci dr. Sheldrake označoval jako formotvornou příčinu. Řečeno jinými slovy, jakmile kdysi vznikla nějaká forma, Rozšířila se informace o ní nekonečnou rychlostí do celého vesmíru, takže všechny následující vývojové kroky probíhaly jak rychleji, tak i ve směru udaném první formou. Jakmile tvar vznikl, byl neustále replikován. Podle tohoto principu není vytváření form nevysvětlitelné, neboť teď už čas, který byl k dispozici, postačuje. Doktor Sheldrake zašel ale ještě dál. Podle jeho přesvědčení ovlivňují tato pole nejen jevovou formu určitého druhu, ale představují dokonce mnohem víc, totiž jakýsi druh kolektivní paměti, paměť přírody, jak také v překladu zní název jedné z jeho knih. V ní je uloženo všechno, čemu se daný druh během dosavadní existence naučil. Pozdější generace profitují z těchto informací prostřednictvím morfické rezonance. Už dříve dalo zjištění, že naučené zvyklosti jednoho bezobratlého živočicha, totiž chobotnice, se udržují nadále i po zničení různých částí jejího vertikálního mozkového laloku podmět k domněnce, že paměť je roztroušena všude. Slovo paměť ovšem není v kontextu výstižný pojem – správnější je mluvit o informaci. Základní myšlenka doktora Sheldrakea spočívá v tom, že podobné tíhne k podobnému a je tím ovlivňováno. Čím je podoba větší, tím účinnější je morfická rezonance. Tento princip funguje i za hranicemi prostoru a času, a dalo by se říct, že jde o vědecký protějšek k učení o synchronicitě Karla Gustava Junga, které také vychází z toho, že se dějí věci, jež si jsou navzájem podobné, aniž by ovšem Jung stobil to byl předložit patřičné fyzikální vysvětlení. To prezentoval až doktor Sheldrake několik desetiletí po Jungovi. To, co na první pohled zní jako mystická věda nebo vědecky zabarvená ezoterika, je velice solidní teorie, která oběma nohama pevně stojí na praktických pozorováních a seriózních experimentech, pokud lze teorii přisuzovat nohy. Teze doktora Sheldrakea, že jak neviditelná spojení mezi člověkem a zvířetem, tak i vzájemná spojení jednotlivých zvířat, Například ve společenství hmyzu, spočívají na vlastním poli. By mohlo být dlouho hledaným vysvětlením toho, jak je možné, že aktivity živočišních společenství a rojů probíhají dokonale koordinovaně. Takové komunikační pole by vysvětlovalo i skupinového ducha zvířecích stát a lidského davu. Protože náš vyhraněný pro druh jako celek zničující individualismus stěžuje analýzu z konkrétních výpovědí, poskytuje zvířecí svět mnohem více šancí, pokud jde o ověření existence komunikačního pole. A skutečně, termiti pracující na různých stranách mohutné stavby svého příbytku se vzájemně nevidí a nemohou se na takovou vzdálenost dorozumívat, nejsou sto rozměrný útvar, na kterém pracují, ani přehlédnout. Přesto se jejich obrovské obloukové stavby přesně uprostřed spojují, aniž by včely byly schopny aktivně provozovat matematiku, dokážou vytvářet obří plásty z matematicky přesných šesti úhelníků. Pouze existence jediného spojujícího informačního pole vysvětluje stejně obsáhle jako elegantně, jak se hejna živočichů, například různé druhy ryb a ptáků, mohou organizovaně pohybovat, jako by byly jediným živým tvorem. Svou odpověď tu nacházejí i vědci neoblíbené otázky o mysteriózní schopnosti zvířat napodobovat jiné živočichy nebo dokonce vytvářet nové živé bytosti. Teď si už nemusíme lámat hlavu nad kamufláží chobotnice, která za účelem zastrašení protivníků napodobuje nebezpečné vodní tvory, kteří mnohdy vypadají naprosto odlišně. Herecký repertoár chobotnice zahrnuje jedovaté platíze, rejnoky, mořské sasanky, perutýny s jedovatými hroty či jedovaté mořské hady. Oproti tomu trubejš není žádná imitace. Nejbrž originální nový živý tvor, který vzniká tím, že se jednotlivé organismy spojují do polohy nadřazeného organismu, přičemž jednotlivé samostatné organismy zastupují různé orgány. Jeho chování je díky poznatkům doktora Sheldrake a srozumitelné, podobně jako chování mořského obyvatele zvaného Flatidům. Jeho kolonie navenek při maskování vytvářejí tvar, který v přírodě neexistuje. I mystérium vosy by tím bylo vyřešené, a však nejen to. Skokově se vyskytující vzorce chování u živočichů, včetně homo sapiens, odedávna biologi staví před neřešitelné problémy. Odpovídajících příkladů je spousta. Objevily se síkory koňadry, které všechny najednou vědí, jak rozklovat u závěr láhve s mlékem. Krysy z ničeho nic desetkrát rychleji vyhledají cestu labirintem. Ovce jsou překvapivě schopné dostat se za plot, který pro ně doposud představoval nepřekonatelnou překážku. Stále se ukazuje, že jeden představitel rodu se něčemu naučí a rázem to ovládají všechny síkory, krysy a podobně. Dokonce se lze přiřadit i dětské počítačové uživatele, kteří si s elektronikou poradí nesrovnatelně rychleji než jejich rodiče. Pro všechny tyto úkazy nemá běžná biologie žádné vysvětlení. Za toho však nabízí dr Sheldrake. Jeho objasnění zasahuje dokonce až do sociologie, pokud budeme dostatečně důsledně předpokládat že výlevy brutálního násilí v civilizaci se v morfické rezonanci dále šíří zásluhou nepřetržité mediální prezentace násilí. Tak by mohla fungovat telepatie. Vyjdeme-li z toho, že tato pole umožňují komunikaci na větší vzdálenost, narazíme nenadále na možné vysvětlení fenoménu telepatie a to jak u lidí, tak i u zvířat. To by nejen vysvětlovalo, jak lidé z ničeho nic vědí, že jim v zápětí zavolá přítel nebo že právě zemřel příbuzný Níbež i to, proč psi často už půl hodiny před návratem svého pána nebo paní čekají u dveří nebo okna. Neprojevuje se to jenom u psů, ale i u koček, papoušků a koní. Tento fenomén vztahu člověka a zvířete Vystupuje zřejmě obzvláště silně u živočišných druhů, které si vyvinuli k člověku úzké sociální vazby, srovnatelné s často připomínaným telepatickým spojením mezi blízkými příbuznými nebo vzájemně mimořádně sladěnými lidmi. Doktor Sheldrake šel dokonce tak daleko, že v knize Sedm pokusů, které by mohly změnit svět, text vycházel i na pokračování v londýnských Timesech navrhuje praktické pokusy. Vyzval čtenáře nejen k tomu, aby mu sdělovali své zkušenosti s domácími mazlíčky, ale nabídl jim i přesné postupy pro experimenty s nimi. Na rozdíl od bestialit, které jsou s pojmem experiment se zvířaty obvykle spojované, měly navržené pokusy přinášet lidem i zvířatům radost a přispívat k tomu, aby se zvětšila lidská úcta ke zvířeti a jeho schopnostem. No, dobrá. Akceptujme tedy cosi jako morfickou telepatii, ale co to má společného s bleskovým předáváním zkušeností nebo si proběhlými formotvornými a jinými procesy? Velmi mnoho, jak ukážou pokusy, i realita. Doktor Sheldrick se domnívá, že tato morfická pole jsou základem vytváření tvarů ve všech systémech, ať už jde o tvary jednoduché nebo komplexní, a že zároveň vytvářejí zásobník vzpomínek, spomínkovou paměť. To znamená, že univerzum nenásleduje pouze nezměnitelné vzorce, ale i zvyky a obyčeje, které se vytvořily opakováním v průběhu doby. Tak je zajištěno, že každý tvar a každé chování probíhají identicky. Čím více opakování, tím silnější proces. Čím více se teorie doktora Sheldrakea šířila, tím silnější odpor vyvolávala, přesně podle přísloví, velký nepřítel si zasluhuje velkou úctu. Potvrdilo se, že ve skutečnosti nové poznatky nepřináší vždy slávu, ale často posměch, a nepřátelství. Kacířství v naší době Jak se dalo očekávat, odvážný Brit popíchl svými revolučními myšlenkami seriózní vědce, kteří proti němu zahájili cosi jako křížovou výpravu, nepostrádající téměř inkvizitorské rysy. Časopis Natur, který má v anglosaském světě patřičné renomé, Zahájil cyklus statí o Sheldrejkově první knize tučným palcovým titulkem Kniha ke spálení. A ani nijak vědce nešetřil. V prvním příspěvku bylo jednoznačně uvedeno: Tento pohoršující traktát je po mnoha letech nejlepší kandidát na pálení knihy. To je viditelně velmi vědecké, otevřené a tolerantní ironizovali někteří současníci podobné výlevy. Kromě návrhu na opětovné pálení knih, hledali mnozí protivníci útočiště u Einsteina. Doktor Sheldrake musel morfickou rezonanci postulovat jako okamžitou, tedy informaci šířící se nad světelnou rychlostí, aby se podařilo dosáhnout popsaného účinku. A proto při jeho vývod zákonitě koliduje s Einsteinovým postulátem o nepřekročitelné rychlosti světla. Přitom se s pozoruhodným nadhledem přecházela skutečnost, že Einstein se odvolával pouze na jednu speciální oblast teorie relativity, zatímco v jiných oblastech je nadsvětelná rychlost přípustná, například v kvantové fyzice. A v neposlední řadě moderní věda pod dříve zmíněnými hesly pokus EPR Einsteinův, Podolského a Rosenův experiment, Bellův teorém, kosmický tmel nebo aspektův aspekt už před dlouhými lety zjistila, že přenos informací vyšší než světelnou rychlostí je možný. Přitom základní šeldejková myšlenka je ryze vědecká. Četné pokusy potvrdili jeho domněnku o morfogenetické iniciaci, například při vytváření krystalů. Už dost dlouho se chemici diví tomu, že syntetizace nových látek probíhá s pozoruhodnou dynamikou. První krystalizace bývá většinou časově náročný proces, který se rozbíhá jen velmi váhavě. S přibývajícím časem se však záhadně zrychluje, a nakonec látky krystalizují plynule a rychle, jako by nyní plnili jakési zadání. Stejně překvapivý a s prvním fenoménem nepochybně druhově zpřízněný je spontánní, naprosto nečekaný výskyt nových druhů krystalu. Uveďme si stručný výňatek z knihy s touto tematikou. Asi před deseti lety provozovala jedna společnost továrnu. Která získávala velké etylendiaminové krystaly růstem v patřičném roztoku. Společnost pak posílala tyto krystaly mnoho kilometrů do jiného závodu, kde byly pro průmyslové účely řezány a broušeny. Rok po otevření továrny se při nezměněném postupu objevily při růstu krystalů negativní změny. Srůstaly s nimi druhově odličné krystaly. Které dokonce rychleji rostly. Tato pohroma brzy zasáhla i zpracovatelskou firmu. Rozřezané a vybroušené krystaly vykazovaly na povrchu stejné nedostatky. Byly poškozeny mnohohydrátem původních krystalů, který se vytvořil během tříleté výzkumné a vývojové práce před zahájením výroby. Nakonec to vypadalo, že jejich zárodky existují všude. Máme samozřejmě k dispozici i konvenční vysvětlení toho, že substance časem krystalizují rychleji a samotný krystalizační proces probíhá stále jednodušeji. Vychází se však z toho, že zlomky někdejších krystalů se infikují do pozdějších rostoků. Pokud k tomu dojde a od sebe vzdálených místech, Protrápíme se k vysvětlením, že zárodky jsou přenášeny vzduchem zázračným způsobem z jedné laboratoře do druhé, nezřídka z města do města, ba i mezi kontinenty. Dokonce i vousy badatelů byly pokládány za možný prostředek přenosu. Takové interpretace ovšem stojí na velmi vratkých nohou. Uvedené efekty se totiž vyskytují příliš často a hojně. Než aby se daly vysvětlit konvenčním způsobem. Navíc zemská atmosféra by musela být s krystalizačními zárodky všeho druhu přímo přesycena, a ty by se navíc zcela cíleně pohybovaly tam, kde by mohly pozdějším generacím krystalů pomoci při jejich vzniku a formování. Taková selektivita nemůže být vysvětlena ani náhodou. Nahradíme-li tuto hypotézu morfogenetickým polem, přestane být vysvětlením problému. Pak jsou srozumitelné dokonce i vlny novinek, které se stále paralelně vyskytují v každodenním životě, ty ovšem představují zcela jinou úroveň než příležitostná synchronnost objevů. Například jeden londýnský nakladatel s údivem zjistil, že nezřídka dochází k nevysvětlitelným shodám v nabízených rukopisech, ačkoliv předložená díla pocházejí z různých zemí. Během jediného týdne v roce 1969 mu bylo doručeno devět příběhů s téměř shodným dějem, které navíc obsahovaly zcela novátorské myšlenky. Klasickým způsobem naprosto nevysvětlitelné jsou procesy o biologické morfogenéze. Sama biologická věda tvrdí, že biologický vývoj je epigenický. To znamená, že se objevují nové struktury, jejíž forma se nedá vysvětlit tím, že rozvoj či růst už byly imanentně obsaženy ve vajíčku. Pokud přitom ještě narazíme na dědičné struktury, pro něž neexistuje ani onen příslovečný stavební plán, nezbývá nic jiného, než se s existencí morfogenetického pole smířit. Pouze koncepce vesmíru plného neviditelných konstručních plánů, tak říkajíc kopíráků pro všechny tvary a jakákoliv chování, by mohlo vysvětlit mnohotvárnost hmoty, ať už organické či anorganické. Před takovou koncepcí většina věců couvla, nikoli ovšem doktor Rupert Sheldrake a někteří odvážní myslitelé před ním. Americký fyziolog a anatom George L. Coghill strávil 40 let tím, že studoval embryonální a larvové stádium vývoje nervového systému obojživelníka zvaného amblistoma, to je příčno zubého mloka, jehož 20 druhů žije v Severní Americe. Na konci života dospěl Coghill k přesvědčení, že primitivní nervový systém zmíněného mloka se vyznačuje vědomím přesahujícím hranice prostoru a času. To je představa, k níž se propracoval i mnohem méně diskutabilní vědec, než byl dr. Sheldrake, nositel Nobelovy ceny a odborník na mozek Sir John Eccles, žijící v letech 1903 až 1997, Vyjádřil nezávisle na Sheldrakeovi podobný názor: Myslím, že všechny naše hlubší, emoční a jemnější prožitky vlastní bytostí jsou uloženy ve vědomí, nikoli v mozku. Werner von Braun, věhlasný otec americké kosmonautiky, zašel ještě dál, když prohlásil: Všechno, co mě věda naučila a ještě učí, Posiluje mou víru v pokračování naší duchovní existence po smrti. Tím jsme se dostali už poměrně daleko, doslova na hranice univerza, které možná překračujeme, když jsou ukončeny hodiny našeho života. Není nic podivného na tom, že onen finální proces přitahoval nejen filozofy, ale i vědce a badatele. Podivné je ovšem to, co přitom vědci podle svých tvrzení zjistili? Duše váží 21 gramů. V roce 2003 se v kinech promítal film s názvem 21 gramů, jehož obsah se při běžném sledování dal jen obtížně interpretovat. Pojednával o hlubším významu života a smrti a vztahoval se k jednomu pokusu provedenému před téměř jedním stoletím a po něm probíhající diskuzi. Zpráva, která tehdy proběhla s dělovacími prostředky, byla tak burcující, že její noviny New York Times ve vydání z 11. března 1907 věnovaly podrobný článek. Jeho název zněl Lékař si myslí, že duše je hmotné povahy, a popisovali se v něm podivuhodné experimenty jednoho lékaře z Haverville ve státě Massachusetts. Jmenoval se Dunkel McDougall. Tento muž se už dlouhou dobu zaobíral podstatou duše. S jistou logikou vycházel z předpokladu, že duše musí v živém těle zaujímat určitý prostor, pokud ho po smrti nepoškozená zase opouští. Všechno, co zaujímá prostor, musí být hmotné povahy a tudíž také něco váží. Mělo by tedy být možné zjistit hmotnost duše tím, že se bude vážit umírající člověk. McDougall proto skonstruoval váhu speciálně pro tento účel. Byla spojena s postelí a na ní bylo možné měřit hmotnost s přesností pěti gramů. Lékaři bylo jasné, že takto zjištěné výsledky se ve skutečnosti nedají označit za absolutně přesné. Proto si pro svůj experiment vybíral pacienty s takovou nemocí, která při úmrtí vyvolávala co nejméně svalových kontrakcí, které by váhu rozkolísaly. Nevhodní byly například lidé umírající na zápal plic, protože se u nich dal očekávat dlouhý a namáhavý předsmrtný boj. Svůj postup takto zevrubně vyložil v odborném časopise American Medicine. Jako nejlepší pokusné osoby se ukázali pacienti s tuberkulózou, kteří byli chorobou naprosto oslabení a proto neprojevovali téměř žádnou aktivitu. Navíc jich tehdy rozhodně nebyl nedostatek. McDougall si obstaral ideální kandidáty pro svůj experiment z plícního sanatoria v Callis Free Home, není známo, zda se souhlasem jejich rodinných příslušníků nebo bez něj. Tři hodiny a 40 minut poté, co McDougall položil prvního pacienta na svou váhu pro zjištění hmotnosti duše, umírající vydechl naposledy. V okamžiku úmrtí se váha se slyšitelným nárazem vychýlila proti horní zarážce. Teprve, když lékař položil k mrtvole dvoudolarovou minci, vrátila se zpět do rovnovážného stavu. Mince vážila 21 gramů. Ačkoliv všechny případy úmrtí nevedly k tak precizním výsledkům a občas se přesný okamžik odchodu z pozemské existence nepodařilo zaznamenat, Lékař pokládal své zjištění za potvrzené experimentem, který zároveň prováděl na psech. McDougalovo vážení duše vyvolalo ve vědecké obci použlivé diskuze. Někteří jeho kolegové považovali tyto pokusy za absurdní. Problematická jim připadala účast smrtelně nemocných osob, ovšem ani netak z morálních důvodů jako spíš proto, že se u nich velmi rychle dostavuje proces rozkladu, což rovněž může vést ke změnám hmotnosti. Ve Washington Postu citovali názor jednoho newyorského lékaře, že by bylo mnohem uspokojivější, kdyby se v případě pokusných osob jednalo o naprosto zdravé muže. Nastoupil s praktickým návrhem, aby se na váhu zavěsilo elektrické křeslo a aby se před popravou a po ní přesně určila hmotnost delikventa. Jiní účastníci diskuze bezvýhradně hájili názor, že McDougall učinil nejdůležitější vědecký objev všech dob. Diskutabilní lékař ve svých pokusech pokračoval a vzbudil pozornost ještě jednou v roce 1911, když popsal duši jako silný paprsek krizího světla, který údajně pozoroval, když opouštěl tělo. Zůstává skutečností, že osudových 21 gramů je už 100 let definováno buď jako hmotnost duše, nebo zatracováno jako vědecká absurdita. Kdo ví, jak to ve skutečnosti je? Kdo se chce hlouběji ponořit do možných záhrobních kontaktů? Od vědecky zjištěného otisku prstu duše přes informace z onoho světa až ke slavným případům reinkarnace, poslouží mu moje knihy nové neuvěřitelné fenomény a záhadné reality. My naopak budeme pokračovat v nastoupené cestě, která nás dovede k totálnímu osudovému společenství všeho živého. Podle toho, co bylo dosud uvedeno, jste si určitě ujasnili, že paralely mezi člověkem a zvířetem jsou stoprocentní, včetně záhrobních fenoménů. Fauna sapiens Než se začneme podrobněji věnovat zvířecím příznačným zjevením, musíme se stručně dotknout o žehavé diskuze, která probíhá už několik let. Jde o otázku, jestli zvířata mají duši která se může odebrat na onen svět. Je nemožné zaujmout k tomu věcné stanovisko, a proto se o to ani nebudeme pokoušet. Mnozí vědci, kteří se přesto snaží o věcné vyřešení tohoto výsostně filozofického dilematu, se domnívají, že ho prostě nelze zcela oddělit od problematiky sebeuvědomování, tedy vědomí vlastního já. Nejen k radosti zapřísáhlých milovníků zvířat výzkumy ukazují, že mnohé druhy zvířat se takovým sebeuvědoměním skutečně vyznačují. Ty zbývající možná také, ale zatím to u nich nikdo neověřoval. Logický důsledek by měl vlastně spočívat v intenzivnější ochraně zvířat, protože naši živočišní soukmenovci zřejmě nejsou organické stroje. Které můžeme dle chuti a libosti trýznit. Vzhledem k narůstajícímu počtu jatek, přeprav zvířat nebo likvidaci dobytka kvůli nadprodukci či podezření z nakažlivé choroby, o tom prozatím nemůže být řeč. A to ani ve třetím světě, ani v Evropě, která si tolik potrpí na vyznávání hodnot, ale kvůli úspoře nákladů klidně pálí kuřata zaživa. Avšak to jenom na okraji. Četní vědci se už každopádně nehodlají vzdát poznání, že zvířata si velice dobře uvědomují, co dělají, a že vědí o vlastní existenci. Jednoznačně si, stejně jako my, uvědomují sebe sama, ačkoliv lidi snad nikdy neomezí, aby si tuto výsadu vyhrazovali pro sebe, přesně řečeno pouze pro sebe. A to nehledě na všechny poznatky, které to vyvracejí jako například objev amerických neurobiologů, že všichni primáti mají vřetenovité buňky. Tyto speciální mozkové buňky se nacházejí v malém mozkovém záhybu uprostřed čelního laloku, tedy na rozhraní pro myšlení a cítění. Donedávna se zdálo, že vřetenovité buňky jsou monopolem homo sapiens, znamením jedinečné kombinace vnímání, emocí a uvědomělého prožívání bolesti. To už ovšem neplatí, neboť i lidoopy mají vřetenovité buňky, dokonce skoro tak velké, jako jejich lidské protějšky. Lec kdo se kacířsky zeptá, v čem je rozdíl mezi naším současníkem, který láskyplně odstraňuje skvrnu z metalízy svého auta a opicí zírající do zrcadla a stírající si přitom skvrnu z nosu. Ale jistě, opice se poznávají v zrcadle stejně jako my lidé používají nástroje a nosí je sebou. Komunikují s lidmi posunkovým jazykem, lžou a skrývají sexuální nevěru často rafinovaněji než lidský manžel. Biolog Franz De Waal ku příkladu pozoroval, že dvojice kočkodanům podobných makaků tajila nedovolený sex. Samec na něj na základě svého místa v opičí hierarchii neměl nárok. Tím, že se oba od skupiny pokrad mu vzdálili a samice zřejmě vědomně potlačovala zrádné sténání. Její partner jí přitom pomáhal tím, že ji během kopulace zakrýval rukou ústa. Velmi lidské gesto. V současnosti jsou mnohem na blízké druhy opic odhaleny jako sadisti a vrazi. To jsou rovněž velice lidské rysy. Nejen opice, tedy naši nejbližší příbuzní, jsou schopny přímo lidského přemýšlení. I jiná zvířata jsou docela pozoru hodně inteligentní. Například se zjistilo, že pouštní myši dokážou rozdílné události nebo věci třídit do skupin, což se u lidí označuje jako vytváření kantových kategorií. U zmíněných myší se uvedené schopnosti projevovaly v tom, že rozpoznávali různou výšku tónu hvizdu, hlasitost, modulaci a délku nebo intenzitu jako jeden a tentýž signál k přeskočení překážky. U lidí bychom řekli, že rozmanité informace identifikovali jako jediný pojem. Vedoucí pokusu k této myší schopnosti uvedl. Občas jsem sám měl potíže se správným zařazením tónů. To, co na první pohled vypadá jako nacvičené cirkusové číslo, je ve skutečnosti úctyhodný abstraktní myšlenkový výkon. Myši bychom ani jinak neměli podceňovat. Vymýšlejí si přece složité klamné manévry, aby unikly rafinovaným pastičkám. Ptáci jsou mimořádně chytrá živočišná skupina. Červenky se učí od druhově cizorodých ledňáčků rybařit. Volavky vyvrhují návnadu, aby nalákali kořist. Supy pouštějí z velké výšky kameny na vejce v pavým hnízdě, aby praskla tvrdá skořápka. Předtím musí pilně trénovat, aby dokázali zasáhnout cíl s patřičnou jistotou. Holuby rozpoznají určitého člověka na různých fotografiích, i když se jinak obleče, nalíčí nebo, což je pro holuby neobvyklé, se nechá vyfotografovat z profilu. Koně se dokážou pod vedením vůdce stáda organizovat. Badatelé zjistili, že vedoucí klisny uplatňují u svých podřízených druhů a družek vojenský drill. Nakonec celé stádo koordinovaně a spořádaně zaútočí na nepřítele, který se k ním snaží přiblížit. Lovouni umějí identifikovat abstraktní tvary i tehdy, jsou-li jim předkládány v pokřivené, zrcadlově obrácené, otočené, na hlavu postavené nebo jinak stížené formě? To, jak se přitom chovají, je konec konců identické se způsobem, kterým k takovým poznávačkám přistupují lidé. Zřejmě si stejně jako my dovedou představovat okolí obrazně. Velice inteligentními delfíny jsme se už zaobírali. Zvířata vykazují také umělecké sklony, jak jsme se už o tom zmínili u sloní dámy jménem Siri. Známější než tento podivuhodný tlustokožec jsou různé malující opice, jejichž díla se občas podaří propašovat na výstavy, kde nezřídka sbírají ocenění. Opičí malby rozhodně nejsou bezobsažné. Odborníci v nich jednoznačně rozpoznávají cit pro symetrii, rozdělení barev, Vyváženost a řadu dalších zákonitostí, s nimiž se ličtí umělci často záměrně nebo z vlastní neschopnosti rozžehnali. Tímto konstatováním zajímavé téma zvířecích schopností opustíme. Už je asi dávno zřejmé, že s absolutní jistotou nelze zvířatům vědomí upírat. Jak bychom to mohli tvrdit, když nikdo z nás není ani schopen říci, jestli má nějaké vědomí jeho soused? Klidně tedy vycházejme z duchovní příbuznosti mezi námi a jinými živočišnými druhy, která může sahat až do záhrobního světa. Zvířecí strašidlo Touto oblastí se zvlášť podobně zaobíral už dříve zmíněný Bill Schul a zjistil fascinující skutečnosti. Albert Payson Terhun, žijící v letech 1872 až 1942, ve své době velice známý americký chovatel psů, novinář a spisovatel, popsal v knize The Book of Sunnybank dva záhadné případy. První se odehrál v jeho domě během návštěvy reverenda Appletona Granise, Ternhun s duchovním seděli pohrouženi do rozhovoru u stole výdelně Terhunovy usedlosti Sanibank, přičemž domácí pán byl obrácen zády ke dveřím na terasu. Když kněz odcházel, poznamenal. Myslel jsem, že znám všechny tvoje psy, ale jedno jsem ještě nikdy neviděl. Myslím to velkého s krátkou hnědou srstí a jizvou na čumáku. Celou dobu stál za oknem a bez hnutí na tebe zíral. Teď odběhl. Co to máš za přírůstek? Popis se hodil pouze na Tenhunova křížence Rexe, který před rokem pošel. Ganisto psa nikdy neviděl ani o něm neslyšel. Tenhunův přítel Henry Haley jednou spisovateli sdělil, že viděl tehdy už mrtvého Rexe, jak leží Telhunovi u nohou. Četní očití světkové pozorovali, jak jiný z jeho psů, Kolie Bruce, která Rexe přežila o čtyři roky, se v této lokalitě tiskla ke zdi na chodbě, jako by tam ležel neviditelný pes. Bylo to někdejší Rexovo oblíbené místo. Anglický časopis Předpověď zveřejnil podobné příběhy o kočkách. Naši záhadní předoucí domácí mazlíčci s oblibou chodí na procházky. Kočka Fingal, patřící jisté paní Cecílii Dejlové, nebyla v tomto ohledu výjimkou. Večer si ráda vyrazila a přesně v devět byla zase zpátky. Vždy hlasitě škrábala na dveře, dokud ji nevpustili dovnitř. I po smrti kočky bylo to škrábání dál slyšet. Bylo tak naléhavé, že Cecilia Dejlová nebo jiný rodinný příslušník otvírali dveře, pak zvuk pokaždé ustal. Často bylo také slyšet tiché předení ze směru od žlutého polštáře, na kterém Fingal strávila mnoho let. Přijít omilované zvíře je smutné. Let's go se s ním nemíní smířit a podvědomně se domnívá, že jeho miláček je tady pořád. Vzácněji se vyskytuje obdobná víra i u jiných lidí, nejen u majitele, jako tomu bylo v případě Terhunová psarekse. Fingalinu astrální přítomnost však dokonce vnímala i její soukmenovkyně. Byla to siamská kočka, se kterou jednoho dne přišla na návštěvu sousedka a rodiná přítelkyně. Když se kočičí návštěvnice ocitla poblíž křesla s Fingaliným polštářem, Viditelně se jí zmocnil strach. Nahrbila se, zježila srst a upřeně zírala na prázdné křeslo. Posléze sledovala očima cosi neviditelného, co se vydalo směrem ke dveřím na terasu. Jakmile se dveře otevřely, cizí kočka se rázem uklidnila. Dokonce se sama uvelebila na polštáři, který teď byl zřejmě opuštěný. Jirský autor Eliot Connell, žijící v letech 1872 až 1965, popsal v knize Animal Ghost četné podobné případy. Varování před katastrofou od mrtvých z živočišné říše se nechají nejspíš vysvětlit jako halucinace nebo předtuchy někdejších majitelů zvířat. Pokud se ovšem mrtvá zvířata zjevují lidem, kteří je neznali, Otevírá se prostor pro bezradnost. Například v případě přízračné kočky, jejímž domovem byla dlouhá desetiletí obec Condleton v anglickém hrabství Yorkshire. Často ji pozorovali i návštěvníci této vesnice, kteří se teprve se spožděním dozvěděli, že velká bílá kočka, kterou potkali, jaksi nebyla hmotná. Nyní ponecháme zvířata jejich osudu. Poznali jsme, že jejich svět je dokonalým obrazem toho našeho. Je stejně fantastický, bizarní a rozporuplný. Jejich obyvatelé mají obdobně fantastickou představu jako lidé. Zdá se, že tímto zjištěním jsme se dostali mezi dva mlínské kameny. Buď jsou zvířata parapsychologicky nadaná a postihovaná nevysvětlitelnými fenomény jako my, nebo něco, či někdo, s nimi hraje tutéž nepochopitelnou hru jako s námi. Jedno je ale každopádně zcela jasné. Myšlenka, že všechno se děje tak, jak si představujeme, byla s konečnou platností zavržena. Proto nyní můžeme učinit ten nejdůležitější krok. Pokusíme se jen jako myšlenkový experiment a bez jakéhokoliv nároku na konkrétní odhalení. Představit si za naší existencí další paralelní reality, a to i svědomím rizika, že nám budou připadat stejně tísnivé, jako naše šílenstvím poznamenaná jí soucnost. Část třetí: Za hranicemi myšlenky. Ponor do moře Fantazie. Všechno se v životě jen opakuje, věčně mladá je jen Fantazie. Friedrich Schiller: Na radost. Pokračování pohádky. Bujná představivost může být užitečná, někdy dokonce pomáhá zachránit život. Nazorný příklad představuje klasická pohádka o šeherezádě a Tisíci a jedné noci. Ta demonstruje, jak bohatá fantazie může ve spojení s rafinovaností udržet na úzdě moc a násilí. Jak známo, Šeherezáda byla dcerou velkovezíra a jeho pán Kalif po ní zatoužil natolik, že si ji chtěl vzít za ženu. To v orientální zemi v podstatě znamená naplnění snu každého otce a každé mladé dívky. V našem případě však měla věc háček. Kalif totiž cítil nutkavou potřebu své vyvolené ženy předat ráno po svatební noci Katovi. Důvodem této pozoruhodné libůstky byla nevěra jeho první manželky. Domníval se, že její smrt nebyla odpovídajícím trestem za strašlivý prohřešek. Přísahal při prorokově vousu, že každou noc s ním bude sdílet lůžko nejkrásnější pana, která však následujícího rána musí zemřít. Tento posvátný slib plnil mnoho let s neúnavnou odhodlaností až přišla na řadu Šeherezáda. Moudrá dívka však potěšila kalifa nejen půvaby, které dobře znal z nečetných jiných provedení, ale zaujala ho i vyprávění fantastických příběhů. Náhoda tomu chtěla, že mimořádně napínavé vyprávění nestačila do svítání dokončit. Kalif se tak ocitl před nelehkým dilematem. Má nechat Šeherezádu zemřít nebo popravu odložit, aby se dozvěděl, jak všechno dopadlo. Usoudil, že i z těch nejpřísnějších zásad lze někdy slevit a povolit výjimku. Nakonec na jednom dni jistě zase až tak nezáleží. Jenomže příštího jitra se situace na vlas opakovala. A tak přidal ještě jeden den, a pak další, a tak dále. Když bylo tímto způsobem kalifovi tisíc a jednu noc zabráněno ve splnění přísahy, panovník na ní zapomněl a šeherezáda byla zachráněna. Tolik pohádka. Každá tětiva se ovšem dá i přepnout. O tom, jak by to v šeherezádině případě skutečně dopadlo, spekuloval jeden z nejvýznamnějších spisovatelů americké literatury, která by bez něho, jak se mnozí domnívají, Nezískala punt světovosti. Případně by se tak stalo mnohem později. Mluvím o autorovi, který sám sebe ve slavné básni Havran charakterizoval jako snícího sny, které se před ním neodvážil snít žádný snílek. A který vnesl logiku do detektivek a literárních hororů. Byl to muž, jenž jako vydavatel časopisu Graham's Magazine ve Filadelfii. Pronesl před více než 150 lety odvážné tvrzení, že dokáže rozluštit jakkoliv složité tajné písmo, a skutečně to předváděl, protože, jak znělo jeho krédo, všechny výkony lidského rozumu musí být lidským rozumem zase řešitelné. Řečeno stručně a jasně, řeč je o Edgaru Alanu Pouovi, který se narodil v roce 1809 a zemřel ve 40 letech roku 1849. V originální novele Tisíc a druhá noc zády“, vydané rok po autorově smrti, se moudrá vezírova dcera dopustila rozhodující chyby. Další příběh, který vyprávěla, kladl příliš velké nároky na kalifovou fantazii, kterou doposud důkladně zaměstnávala bájná zvířata a zázraky všeho druhu, včetně růžového koně se zelenými perutěmi, poháněného hodinovým strojem. Nové vyprávění vyvolalo u kalifa vážné pochybnosti. Šeherezáda hovořila o skutečném konci životního příběhu námořníka Sindibáda. To, co přitom svému posluchači naservírovala, překonávalo všechny dosavadní fantasmagorie. V jejím vyprávění se kromě jiného vyskytovaly následující prvky: ostrov, zbudovaný malými červovitými bytostmi, nebezpečné šelmy se srpovitými rohy, vehající z bezpečného úkrytu kameny na oběti, jimž posléze vysají krev, svítící živé útvary, ptáci a včely rozumějící matematice a geometrii lépe než ličtí géniové, výroba ledu z rozhavených kadlubech, a další neuvěřitelné zvláštnosti, které byly daleko za hranicemi představivosti orientálních vládců z doby Haruna al Rashida. Test za toto nestydaté přehánění následoval obratem. Kalinf, jenž chtěl z hlavy vypudit tyto nehoráznosti, se rozpomněl na dávno složenou přísahu a pocítil výčitky svědomí. Šeherezádina poprava byla už velmi dlouho podobě splatnosti a taky bylo třeba neprodleně vykonat. Tak se také stalo. U Edgara Alana Poua. Aniž bychom tomuto literárnímu gigantovi chtěli nebo mohli konkurovat, připadá nám jim vytvořená varianta klasického příběhu jako výzva. Nasaďme, stejně jako Šeherezáda, fantastičnou korunu a vydejme se do oblasti nesmyslnosti, pošetilostí a nehorázností. Na rozdíl od hrdinky póva příběhu nás to nebude stát hlavu. Vytvořme alternativní svět, v němž je postaveno na hlavu všechno, co pokládáme za normální a samozřejmé. Platí to jak o podstatě rozumem obdažených živých tvorů, tak i o nám známé struktuře technologické civilizace. Kdo si na tomto místě položí otázku, k čemu by to mohlo být dobré, toho prosím o trpělivost. Odpovědi se mu dostane zanedlouho. Absurdní alternativní svět V tomto fantazijním světě je všední záležitostí obludnost, která zákonitě určuje průběh dějin. Jako koření na dochucení této skutečnosti přimícháme ještě hodně iracionality, špetku magie, libovolné množství nesvědomitosti, stoprocentní ochotu podlehnout sebevražednému klamu a absenci jakékoliv odpovědnosti za budoucí generace. Tuto nereálnou směs dobře promícháme, necháme vystydnout a splesnivět. Tím je připraven skutečně absurdní prostor k našim hrátkám. Protože by takový myšlenkový experiment probíhal velmi lidu prázdnými mantinely absurdity, Zaplníme tento prostor neznámými mimozemskými tvory, jejíž rozmanité druhy jsou neodmyslitelnou součástí mnohé science fiction. Vytvoříme pak co by vládnoucí druh humanoidní tvory, inteligencí obdažené stříjmené chodící dvounožce s velkým mozkem a s neovladatelnou touhou po poznání, změně a seberealizaci. Propůjčíme jim ovšem některé exotické rysy a komické sociální vazby. Právě posledně uvedenou charakteristiku nikoli náhodně. Planety, na kterých existuje život, nejsou žádné nadrozměrné hladké biliárové koule. Vyznačují se diferencovanou povrchovou strukturou na níž se v různých oblastech nutně museli vyvinout rozmanité populace a následně státy, národy nebo obdobná společenství. Takže ke stejnému procesu došlo i v našich fantazijních světech. Tím jsou stanovena pravidla hry a opona se může zvednout. Než se tak stane, představme si herce. Příslušníci dominantního druhu nemohou být žádní svědci, to je zřejmé. Jinak by se nedostali na dnešní úroveň. Přesto vývoj se nemůže bez omezení násilí obejít. Vraždy a zabíjení musí být vyhrazeny extrémním situacím, například válce nebo jiným výjimečným případům. Tak, jak je tomu u lidí. Kdo má štěstí, že žije v pokojné a mírové civilizované zemi a nevyznačuje se žádnými duchovními deformacemi, Neuchyluje se obvykle k násilným činům ani tehdy, kdyby tyto prostředky pro něho byly příslibem osobních výhod. Většina obyvatel západních demokracií se proto nejspíš pokládá za soucitné bytosti, když odmítají násilí a nedokázali by utrhnout křídlo ani mouše. Fakt, že uvedené sebehodnocení je více než lichotivé, dokládají třeba výstřelky. K nímž dochází v silniční dopravě. V podstatě jsme drženi na úzdě zákony a ještě výrazněji vývojově a rodově podmíněnými zábranami kolem sebe mlátit.